Je to vzpomínkový turnaj na Janu Novotnou, která jako obyvatelka Líšně svýho času vlastně semka na kurty za dětma chodila, ať hrála velký turnaje, malý turnaje, vždycky semka přišla, zahrála si s dětma a byla pro nás takovým motivačním hybným motorem, který prostě fungoval. Je to turnaj pro děti od 6 let, jo, takže ti hrají minitenisový turnaj, pak tady máme děti 8 až 10, ti hrají svůj turnaj a pak tady máme děti 10 až 12 a ti hrají taky zvlášť svůj turnaj. S tou Janou jsem fakt trávila hodně času a dala mi strašně moc nových informací a nových poznatků, které jsem třeba dřív nechápala, ale teďka mi to dochází, takže já bych třeba řekla, že asi disciplína, že to byla jedna jakoby, z takových těch věcí, který mi jakoby, ona nutila a snažila se mě ji naučit a teď prostě s postupem času nad tím hodně přemýšlím a snažím se v tom prostě zlepšovat. Tak já bych jim asi doporučila hlavně, aby se tím bavili, že to je pro začátek to nejdůležitější, aby si to prostě užívali, aby sem chodili rádi. Když je ten tenis bude bavit a budou ho chtít dělat dál, tak je to hlavně o té dřině, o tom odříkání, o tom, že prostě musí člověk cestovat, musí jezdit ty turnaje, je to i pro rodinu, že se tomu musí hodně obětovat, takže je to určitě hodně náročný, ale pak ty výsledky stojí za to. Tak já jsem začala s tenisem vlastně jako úplně malinká, díky tomu, že můj vlastně starší brácha chodil na tenis, ale já jsem vlastně dělala i ty další sporty, ať už jsem dívčí fotbal jsem hrála u nás, nebo pak jsem později třeba hrála i holčičí basketbal tady v Brně, chodila jsem na tréninky s holkama. Hrála jsem třeba házenou, pak vlastně za školu jsem hrála třeba i florbal, nějaký turnaj a tady toto, takže já jsem se snažila být hodně takový všestranný prostě sportovec, naučit se všechno a ten tenis prostě byl vždycky pro mě velká citovka, prostě dělala jsem to vždycky víc srdcem a víc mě to bavilo, takže pak jsem zůstala u tenisu. V areálu v Líšni trénují děti zhruba od 5 od 6 let. Věnujeme se jak dětem, co dělají závodní tenis, tak dětem aj, co dělají hobby tenis a mají chuť se jenom proběhnout, naučit se základy tenisu. Takže nijakým způsobem to nespecifikujeme, že by někdo nemohl, někdo mohl. Prostě věnujeme se všem dětem a to byla podle mě aj základní myšlenka té Jany Novotné, která chtěla, aby všechny děti hrály. Proto ani dneska tady nemáme žádný hvězdy českého tenisu, ale máme tady děti z části, které se tím baví, z části, které hrají turnaj závodně, takže je to takovej mix toho, co by se Janě líbilo.